kočkami, stříbrnou kabelkou. Nesměly chybět perly, které v té době byly součástí každého pohybního kousku. A hlavu to být trůlek, doplněný krásnou čelenkou se stříbrnou růží. Překládný model ze 40. let. Tento model byl určený pro nedělní odpolední procházky. Modelka je sladěná v hnědokrémové barvě. Na hlavě má klobouček, který je zdobený mašličkou. Všimněte si retro účesu, kamelky a hnědých lodiček. Vršek šatů je zdobený krémovou krajkou. Krásně oblečená, nalíčená, na nedělní procházku. Je tento model je dost vyžený. Základ jsou blankitně modré frizované šaty, doplněné pro chladnější letní nepohodu pleteným šálem. A na hlavě, kromě výraznějšího líčení, je také krásná bílá čelenka jako růže. Svátky, adventní svátky a určitě do nového roku.
hodně zdraví, štěstí a lásky. Děkujeme moc.